Čau čau, vítejte u pátého dílu The Island. Takže už jsem z toho dolů vyšel nahoru, bohužel než jsem tam vyšel, trval mi to nějakou tu dobu, nechtělo se mi to točit, protože to bylo dlouho. Sám jsem si to počítal, pětkrát mi to trval, než jsem vyšel nahoru. Vždycky už jsem byl skoro u konce, ze zadu přišel Creeper, boom, takže pak až to nakonec vyšlo. Takže už jsem se tady i nahoře najet a nesu zpátky ty slime boly. Takže tady jo, železo, zlatou rudu. Je, tu jsem měl kusel ještě maso. No, co se dá dělat? O hele, tak tady je nějaká chyba, jelikož ty krumpy už byly použity. A ne, jsou pravdě. No tak to nevím, někde je chyba. Takže já se podívám zde, jak to vypadá. To můžu vyhodit. Tady teď si vezmu. Zde to zadáme. No, jednu z toho se nemá centra. A já budu udělat asi nějakou farmu. Já si tu připravím něco na loďku. Vlastně to je to celý přece jenom, když já odhaduju něco. Tak to je vždycky přesné. Takže mám loďku, nějaký ten krumpáč. Tohle si vezmu. A porč. Tak jdeme na to. Ale nejdeme na to. Spát můžete pouze v noci. Nebo mě. No, doslovně to říkat nemusím. Takže jdeme na to. Připravím ločku. Jo, na té loďce to bude hodně failový jako. Protože já na ní jen neumím. Ale to zjistíte sami. Pomalu začínám brzdi. Tady mi to stačí, doufám, že mi neopláhne. No, uvidíme. A budu potřebovat semínka. Tamhle, jak jsem už zmiňoval, myslím, že v druhém díle, že jsem tam, ano, v druhém díle jsem tam byl těžit, tak to je ten les, o kterém jsem mluvil. Žádný sídy, jo. Tak, teď až. Druhý. Ještě. Ne, on spadne. Jo, spadne. Čtyři. Víc, ne. Ještě víc. Abych měl tak aspoň 6, aby to pořádně rostlo. Jo, mám pro vás novinku. Hodláme rozšířit naší, dalo by se říci, prodační, no, nevím, jak to teďkom říci. Zkrátka prodační jakoby sérii nějakých těch dílů z nějakých her. Takže jsem kamarádovi, který hraje Battlefield 3, ještě jednou jako kamarádovi, který taky se zná, jsem mu nabídl, že můžou, pokud budou mít zájem, takže můžou točit videa z Battlefield 3. Nevím, jaký je na to váš názor, pokud jste chtěli, napište mi, já jim řeknu, můžeme začít točit. Já popřípadně bych si tu hru koupil taky, jelikož mi se líbí. A mohly by z toho být i videa. Jo, a také jsem změnil pozadí YouTube našeho channelu. Takže se na to určitě podívejte. Doufám, že se vám bude líbit, protože jsem si to nechal udělat od jednoho prostě odborníka, co dělá takovýhle ty pozadí. Takže
snad se vám bude líbit. Mně osobně se teda líbí. Tak chvíločku se nechám ustájenou. Pozbíráme ty sugarcane. A teďkon děláme tu slíbenou farmu. A já bych potřeboval diamanty, abych si udělal enchant table, abych mohl enchantovat. Já teďka jenom stopnu a kouknu, jak jsem na tom časem. Aha, herka. Jsem si na to myslel, že jsem na tom časem už a teď teprve kecám 6 minut. Ale budíš, já jsem radši, když mám trošku nějaký ten delší limit. Takže už máme tady 47 cukrový třtiny a jak se zliboval, budu z toho něco vyrábět, neboli budu z toho vyrábět poličky knihovny, abych už mohl jakoby mít nějaký už ten, až bych našel ty diamanty a obsidian, tak abych si mohl udělat ten, já bych jako získával větší XP. Takže 6. Jdeme na, jo, kyblík jsem chtěl. A jo, můžu si udělat automatizovanou vlastně. Pokud jsem předtím řekl, že nemůžu si udělat automatizovanou, tak jsem kecal, protože já vlastně slangbolím tam. Takže si automatickou farmu na pistony udělat můžu, takže já těch 6 pistonů můžu ubytovat. Ale redstone bude problém. No, na co se dá dělat? Au. Takže udělám tady nahoře, co? 3, 2, 3. Tady vykopeme takhle díru. Jako myslím si, že tady na této mapě dělat neomezený zdroj nemá cenu. Jelikož kolem je spousta vody a tady by to bylo aspoň jenom, pro mě by to bylo zbytečný, že jo, protože vodu si můžu nabrat kdykoliv.